Vážení posluchači, dovolte mi, abych vám popřál hezký podvečer březnový. Dovolte mi, abych vás přivítal na absolventském koncertu žáků základní umělecké školy Friedricha Chopina v Mariánských Lázních. Je to pro nás docela významná záležitost, protože oba naši dnešní absolventi jsou našimi žáky celou řadu let. Když se přihlásili do základní umělecké školy v Mariánských Lázních, seděl na hradě prezident Václav Havel, psal se do 2001. Musíte uznat, že to je poměrně dlouhá řádka let, a proto mě těší, že se dostali až do pomyslného cíle, odchodili všechna léta v naší škole a hlavně, že se jim u nás ve škole dařilo a mají ze sebou řadu úspěchů. Dovolte mi, abych představil prvního soutěžícího. Vidíte, soutěže ovlivnily, kterýma procházíme. Takže náš první absolvent se jmenuje Patrik Černý. Jak jsem říkal, do naší školy chodí od září roku 2001 a je klarinetista. Původně se k nám dostal jako hráč na flétnu, ale tak to bývá. Naši žáci začínají na vzorcovou flétnu a teprve později přemýšlí o tom, který nástroj si vyberou. Patrik si vybral postupem do klarinet a vlastně celou dobu, co chodil k nám, nebo chodí k nám do školy, tak spolu spolupracujeme se mým učitelem. Patrik vám zahraje na začátku koncertu první větu z Mozartova koncertu A-dur. Dovolte mi, abych vám řekl také něco o tom koncertě, protože je to skladba podle mého názoru nesmírně pozoruhodná. Jedná se o koncert, který psal Mozart na sklonku svého života v roce 1791. A to dílo je zasazeno v souvislosti s kouzelnou flétnou, což je vrcholná Mozartova opera, a mezi Requiem, což je úplně poslední Mozartova skladba, kterou už nedokončil. Na tom koncertě je zajímavé také to, že Mozart tento koncert dopsal tedy v roce 1791 a premiéru měl v Praze ve Starostském divadle. My jsme velmi šťastní, že Mozart nám, jako klarinetista, že Mozart nám tento koncert zanechal, protože se jedná po mém soudu o jeden z nejkrásnějších instrumentálních koncertů vůbec. My si na začátku poslechneme první větu a jak už jsem řekl, hraje Patrik Černý. O klavírní doprovod se postará paní kolegyně Marie Skalková. Přeji vám hezký zážitek. Protože tady máme také několik poznámek, dneska Volka vypřítal krátce i je. Liebe Gäste, ich heiße Sie herzlich willkommen zum heutigen Konzert. Heute Abend musiziert die Schule von Baden-Baden Musikschule. Ich wünsche Ihnen einen schönen, angenehmen Konzert. Thank you.
program dnešního koncertu, chtěli jsme ho složit tak, aby byl posluchačský zajímavý, aby byl pestrý. A tak mě napadlo zařadit do programu také zpěváky. Proč zpěváky? Protože my hráči na takové nástroje, tím, že charakterní nástroje vlastně zpěv napodobujeme. Musíme stejně dýchat, frázovat, tak jako bychom zpívali melody. A proto je vhodné, aby tady dnes zpíval, aby se tady dnes také obval zpěv. A další důvod, který jsem měl, byl ten, že naše dvě dnešní učinkující mě zaujaly svým výkony. Hned ta první, Zora Švejnohová, totiž postoupila do národního finále karlovarského střílánka. Takže nyní si poslechnete lidovou píseň Velikého hlubiška a Zajíčka od Jaroslava Křičky v podání Zory Švejnohové. Dovolte mi, abych také představil. Jedná se o žáky 5. třídy základní školy v Kušovicích, která u nás se učí nejen zpívat, ale také hrát na klavír. A ještě mi dovolte, abych vysvětlil, proč na koncertě, kde zní Mozart, zní také lidová píseň. Je to jednoduché, protože když se dnes ptám dětí, které chodí do základní školy, jestli znají nějakou lidovou píseň, často se dozvím, že neznají. A mě je to líto a myslím, že ty lidové písně si pozornost prostě zaslouží. Také proto, že pozornost jim věnovali i takový skladatelé, jako byl třeba právě Mozart, nebo z našich Antonín Dvořák nebo Bedřich Smetana. Celá naše národní hudba na lidových písních prostě je postavena. Takže už dál nebudu mluvit a zaspívá nám Zora Švejnohová písně, o kterých jsem mluvil. Tentokrát se o klavírní doprovod postará její pan učitel Olympiu Trecan. Další učinkující je klarinetista.
hraje proto, protože by vlastně měl pokračovat v tom, co doteď dělal Patrik. To znamená, měl by ho zastoupit v dechovém orchestru mladých, kterého byl Patrik Černý dlouhá léta členem a důležitým hráčem. Také by ho měl zastoupit v Rozmarinku časem, kde Patrik stále hraje. Prostě měl by to být takový nástupce, když samozřejmě těch nástupců je víc. Já jsem dnes dal přízost Tadeáši Šerejzovi proto, protože hraje krásné rondo ze sonáty Vaňhalovy, rondo, které je velmi populární a známé a líbivé. Poslechneme si rondo ze sonáty Jan Křítel Vaňhala v podání Tadeáše Šerejze. O klavírní doprovod se opět postará paní Marie Skalková. Thank you.
do našeho druhého absolventa. Jmenuje se Vojtěch Pták a je to stejně jako Patrik Černý nepřehlednutelná postava v naší škole. Je to zejména proto, protože je to člověk velmi přátelský a je to člověk, který stejně jako Patrik nastoupil k nám do školy před mnoha lety. Také v roce 2001. Původně začal se svou flétnou, jako tak u dechařů bývá, pak se začal věnovat v trumpetě ve třídě pana ředitele Hudíka a později oba zřejmě dospěli k závěru, že pozon bude tím správným nástrojem. Myslím, že se nespletli, protože Vojta se věnuje pozonu a když potom jaksi přišel další učitel, nástupce pana ředitele Hudíka, který pokračuje v učení pozonu, tak Vojta přešel k němu, takže jeho současným učitelem už tedy 7 let je pan Salomě Horsák, který také připravil Vojtu na dnešní absolutní koncert. Jinak situace v trombonové třídě, nebo chcete-li v pozonové, byla jednoduchu velmi nepřehledná, protože jsme měli 4 pozonisty, všichni se jmenovali Vojta, což bylo velmi hezké. Jinak Vojta, každý z těch mládenců je úplně jiný. Patrik a Vojta to jsou protiklady, oba velmi mě sympatičtí, a ne mě, ale jistě i dalším kolegům, učitelům, jejich spolužákům. Je zajímavé, že Vojtu charakterizuje to, že jsem se s ním dohadoval o tom, odkdy k nám chodí. Vojta mění, že od roku 2000. Já jsem v papírech našel, že 2001, co je v papírech, je prostě pravda, kdyby přišla inspekce 2001, ale paní Ptáková v první řadě nesouhlasně kroutí hlavou, že 2000, tak to neříkejte inspektorovi. Jinak bych chtěl ještě říct také to, že Vojtu charakterizuje další věc, paní Ptáková maminka mě to promine, protože říkala mě před koncertem, místo aby se učil na maturitu, pořád někde hraje. My takové žáky milujeme. Ale já věřím, že i přesto Vojta maturitu zvládne, stejně jako jí zvládne jistý Patrik. A já bych si dovolil ještě tedy k tomu říct, že Vojta byl také a je členem řady souborů Junior Excellence, s kterým projel svět, byl v Austrálii, v Americe, potom dál Dechový orchestr mladých, s kterým také projel velkou část Evropy a dokonce i Afriku, Tunis. A tak bych mohl pokračovat. Samozřejmě hraje v našem českém souboru, to je soubor, který by já považoval za velmi reprezentativní a takový pro slavnostní chvíle, vždyť hráli například při prezidentské návštěvě prezidenta bývalého prezidenta Klause. Já už bych chtěl tedy přestat s mluvením a rád bych tedy pozval na pódium Vojtu Ptáka, našeho druhého absolventa, který nám zahraje adagio ze sonáty Alessandra Marcella za doprovodu paní kolegyně Marie Skalkové. Thank you.
slyšíme, se jmenuje Dagmar Hladková. Jedná se o studentku třetího ročníku Mariánskohlavského gymnázia, která se už delší dobu dlouho věnuje zpěvu, předtím také hře na akordeon a prostě hudba k jejím životům patří. Za dobu, kterou se jmenuje zpěvu, měla řadu úspěchů na různých soutěžích a je tedy z druhou dnešních zpěvaček, která si jaksi svoje účinkování tady zasloužila svými výkony. Dagmar Hladková nám zaspívá arietu od Giovanni Battisti Pergolesiho a o klavírní doprovod se opět postará její pan učitel, pan Vojtěch Breza. Druhou větu Andante Cantabile a první větu Allegro Vivace,
z koncertu pro pozon a takový orchestr, dnes v úpravě pro pozon a klavír. Hraje náš absolvent Vojtěch Pták a paní Marie Slanková. Thank you.
na podiu Patrika Černého, a než bude hrát, tak mě dovolte, abych připomněl některé jeho úspěchy, kterých za svého studia na naší škole dosáhl. Především, jak jsem řekl, hrál v našich souborech a zastával tam důležitou pozici, ale nejenom to, za dobu, co u nás studuje, vystoupil třikrát se symfonickým orchestrem a určitě to bylo proto, že tedy byl mým žákem, ale bylo to hlavně proto, že mě vždycky jaksi překvapoval a potěšil svojí naprostou spolehlivostí. Vzdálenost mezi podiem a hledištěm je daleko vyšší než ta, kterou tady vidíte. Kdo z vás tady někdy stál, tak ví, co člověk dělá tréma, jak fungují nervy, jak je těžké to, co se naučíte doma, předvést na veřejnosti před lidmi. To je velmi těžká věc a prostě hráči s touto věcí bojují, a když člověk má den, že jaksi není pohoda, tak i zkušení bude mít nuřený potíže. U Patrika bylo neuvěřitelné, že vždycky, když hrál s orchestrem, tak to bylo s naprostou spolehlivostí, a za dobu, co ho učím, jedinkrát měl potíže, a to bylo tím, že měl rozbitý klarinet. Takže to mě těší a proto také chci také říct ještě to, že byl jedním z našich žáků, kteří se dostali v soutěžích základních uměleckých škol do národního finále, to znamená mezi nejlepší hráče na klarinet mezi svými vrstevníky. Takže nyní mě dovolte, abych pozval Patrika na pódium, zahraje vám Adagio a Rondo z Mozartova klarinetového koncertu a o pravým doprovod se opět postará paní Marie Stalková.
než pozvu na plium Vojtu Ptáka, aby se ukončil náš dnešní absolutní koncert, tak mi dovolte ještě jedno poděkování. Naše škola by velmi těžko mohla fungovat, kdybychom neměli podporu veřejnosti, vaší, vás, kteří budete na koncertu, protože my, kteří jsme hudebníci, potřebujeme bez publika, nemůžeme žít a hudba by měla smysl bez publika. Ale my jako škola potřebujeme kromě toho také podporu rodičů. Já bych chtěl říci, že v případě obou našich absolventů jsem tuto podporu ze strany jejich rodin a rodičů cítil. Byla to velmi krásná a příjemná spolupráce a ono to souvisí s tím, jak jsou oni dva, protože jablka nepadají daleko od stromů. Takže já bych chtěl poděkovat za to, že jste podporovali vaše syny a vnuky v jejich hudební aktivitě. A teď už mě dovolte, abych pozval na podium jazzové trio ve složení Tomáš Vašík na klavír, Josef Slavý kontrabas a Martin Matějka Vící, kteří doprovodí Vojtěcha, který celý rok k nám chodí, tak také zvědoval pro mě vážený jazzu, takže se rozhodl zařadit na svůj koncert dva standardy Old Leaves a All of Me v tomto složení, kterém jsem mluvil. Takže vám přeji hezký zážitek. Ah.
a sny, aby se jim projevil dostatek, protože dělám svou školu oběma a
prostě všechno dobré. My se tady loučíme opravdu velmi symbolicky, protože budeme dál samozřejmě spolupracovat. A já bych jako ředitel školy chtěl říct, že bych si přál, aby se mezi dalšími našimi žáky zase objevili takový, jako jsou tyto dva. Takže děkuji a přeju všechno nejlepší tady vám.